Pokud máte modelingové ambice a toužíte po kariéře v oblasti spodního prádla, ale zároveň nevíte, co to obnáší, jste tady správně. Trenýrkárna.cz přináší tipy a rady, které na cestě za vaší vysněnou kariérou oceníte. Jak se stát modelem na spodní prádlo? Než začneme, je třeba si uvědomit, že práce modela spodního prádla je nejnáročnější, co se mužského modelingu týče. Abyste se objevili v magazínech, televizi, v katalozích a podobně, musíte být trpěliví, důvěřovat si a hlavně mít nekonečné odhodlání. Takový model musí také dodržovat zákony životosprávy, hygieny, pravidelně posilovat a celkově se o sebe starat. Tím to však nekončí. Schopnost pracovat s fotografy a uměleckými režiséry je naprostou nutností. Stále jste tu? Pecka. Pojďme to tedy podrobně probrat. Tělo a životospráva. Každý model si musí sestrojit plán stravy a cvičení, který podpoří ideální tělo pro reklamy na spodní prádlo. Pravidelně běhejte, zaměřte se na silový trénink, protože bez svalstva to zkrátka nepůjde. Jeste potraviny, které mají nízký obsah nasycených tuků a vysoký obsah bílkovin. Profesionální portfolio. Vytvořte si profesionální portfolio a webové stránky. Internet je plný nadaných amatérských fotografů, kteří hledají modely pro různé projekty. Portfolio musí být různorodé, to znamená, že do něj zařaďte nejen fotografie ve spodním prádle, ale také v oblečení, závěry hlavy, různé pózy a tak dále. Výsledek musí vyjadřovat vaši osobnost a charisma. Životopis. Do portfolia zařaďte také životopis. Ten musí obsahovat informace o předešlých zkušenostech z oblasti modelingu, herectví a podobně. Nezapomeňte na atletické dovednosti či jiné schopnosti, které se mohou v této kariéře hodit. A naopak se vyhněte zbytečným informacím, které s touto prací nemají nic společného. Uveďte věk, výšku, váhu, hmotnost, velikost pasu, oblečení a tak dále. Modelingová agentura. Udělejte si průzkum v oblasti modelingových agentur. Kontaktujte modelingové agentury a castingové ředitele. Tak se totiž dostanete k práci ještě před oficiálním zveřejněním. Každý den kontrolujte online svět, jelikož nabízí plno zajímavých nabídek a samozřejmě choďte na castingy. Vždy posílejte e-maily na vysoké úrovni, včetně portfolia s životopisem, hovory a schůzky. Zvládejte jako profesionál. Bez agenta. Jestliže nemáte agenta, hledejte příležitosti. Kontaktujte společnosti se spodním prádlem, což zahrnuje i obchody, které produkují katalogy či pro internetové stránky využívají modely. Dále platí rady z předchozího bodu. Buďte vytrvalí a nezapomeňte, že většina modelů je mnohokrát odmítnuta, než se jim dostane vysněné práce. Trenýrkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.